Deshalb, Gratulkácsekhez, number one, Autopilot. Přepaluj si to, jo? Ať pojedi, furt stejně. Dva. Dobré. Yeah.
Svjetski doma, e? Šest. Beru. Tam a zpátky.
ljudi bi smo što mogli da nas nadu. A to pa kak se rano da šta? Sve to bolje. Jsi tam půl, dva, půlku nebo něco si tam označíš. Okej, sorry. Ať. Já vám můžu nežíme jete. Okej, můžeš. Můžeš, počkej. Jo. To je to dobře, ještě pojď. Ještě... Tobě, dobrý, stůj. 70. Tam. Tu. Dobro, čau lidi.